Ahoj, děti! Probíráme stranu nadepsanou OU1 a, e, a pouštíme se do druhého cvičení. Tak prosím, přečtěte zadání. Říkej a vyber. No, tak mi prosím, řekněte, co je na obrázku, kam směřuje žlutá šipka. Bábovka. A teďka vybereme slovo bábovka. Dívám se do prostřed myšlenkové mapy. Tam je ou, ale pozor, je uprostřed slova. Tak ještě jednou řekneme si to slovo bábovka. O tam slyším, ale ou ne. Já to vybírat nebudu. Ve slově bábovka uprostřed ou není. Jdeme na červenou šipku. Řekněte mi, co je na obrázku. Meloun. Už to tam slyšíte? Meloun. Výborně, tak melouna vyberu. Meloun má uprostřed O. Černá šipka a na obrázku je... Někdo řík brr. No, tak někomu se líbit nemusí. Ale je to pavouk, pavouk. Slyšíte? Takže vybereme. Já navrhuji, že ano, slovo pavouk má uprostřed o. Vybírám. Bílá šipka a na obrázku, povídejte. No, tak tady se různíte. Někdo říká pračka, někdo říká sušička. No, tak pračka, Mm -mm, sušíčka, mm -mm, ne, ne. Ani v jednom z těch slov Ou prostřed není. Pokračujeme dál. Modrá šipka směřuje. A jak tomuhle říkáme? Jak se tomu, no? Ploutve. Ano, já jsem to schválně protáhnul. Ploutve. Slyšíme tam Ou uprostřed. Takže vybereme Ploutve. No a poslední je na obrázku, kam směřuje zelená šipka. A vybrali byste to? Dobře, takže slyším papoušek, ano, ou papoušek a vybrali jsme to. Výborně. Takže která slova mají uprostřed ou? Meloun, pavou ploutve papoušek. Výborně zvládli jsme sami a teďka po ukončení videa zkuste ještě vyhledávat slova, která mají také uprostřed ou